Teď přichází chvilka pro novou píseň, dobře? A ta nová píseň se mi strašně moc líbí, takže já vím, že se vám i taky bude líbit. A ta písnička se jmenuje Chcem jíst jak ty, dobře? Tím pádem nejprve zkusíme to jenom s kytarou, dobře? Tak to přesně tak. A my vás naučíme ten refrén. Zvláště zdravím lidi z Čech a z Chebu a z Kinčperka. Ta písně je polsky, speciálně pro vás. Takže, pozor, ta písnička takto. Chce jíst jak ty, zvedem žít jak ty, co krok jak ty, chce páně ufat si. Ještě jedno, jo? Chce jíst jak ty, jenom žít jak ty, co krok jak ty, chce páně ufat si. Ještě na ještě jedno. Chce jíst jak ty, jenom žít co krok chce páně ufat. A to bylo perfektně. Jak ty? Co krok? Chce páně ufat. Výborně, výborně, děkuju. Tak a teď, když se vám tohle pamatovalo, tak máme pro vás speciální kroky. Takzvané taneční kroky. A tyto kroky jsou velice komplikované. Vymýšleli jsme asi půl roku dopředu. Nemusíte ani do fitka chodit, jo? To je prostě místo fitnessu, jo? Fitko. Kdo se mít dobrou postavu, tak bude určitě toto dělat taky. Dobře, takže pozor. Funguje to tak. On mi zpívej, já to budu ukazovat. První move, to je jako, že chce jíst jak ty, to je tak, jako jdeme, jo? Jak ty potom, takže pozor, a ne, pozor. Chce jíst jak ty, jenom žít jak ty, co krok jak ty, chce páně ufat si. Jo, ono to je hrozně propracované, to hluboké, děkuji za uznání. To jsou oficiální pohyby, dobře? Díky za potlesk. Díky moc, děkujeme, že to vám moc potřebuje. Tak, takže zkusme ještě jedno, takže chce jíst jak ty, s vjárom žiť jak ty, co krok jak ty, chcem pane odleva, nebude, chcem pane ufať ti, jo, taková trošku, jakoby, tam je ten ukrajinský vliv, že jo, z toho včerejška, takže ufať jako Ukrajina, že, takže, zkusme, jo, teda. Víte refrén v reálném čase, takže takto. Pozor, připravení? Okay. Chce jíst jak ty, jenom žít jak ty, co krok jak ty, chcem páně ufat si. Ano, přesně, ještě jedno. Chce jíst jak ty, jenom žít jak ty, co krok jak ty, chcem páně ufat si. Výborně.